vlastně nade mnou jakoby otevřela tu hlavu, ještě, jo? A já jsem se strašně udělala, byla jsem úplně spocená, měla jsem strach, srdce mi bylo, jo? A já do dneška, když vidím hada, tak prostě mám úplně jako fuj, ne, nemůžu to mít. Takže z tohohle snu to vzniklo? Z toho snu. Vidíte, takže to je ten obsah, to je ten sen, něco se v něm dělo a teď paní už, když nám to vypráví, tak už něco cítí. Takže takhle můžeme začít. A nebo můžeme začít tím, že řeknu jenom, tak zavřete oči a představte si hada. Zavřete oči a představte si hada. No, takové chvění. Kde? Tady taková. Chvění uvnitř, jako v hrudi nebo všude? Tam tady tak asi tady okolí toho žaludku, takové takový. Dobrý, to je jenom vlastně to zavření očí, to nám pomůže jenom, abychom se dokázali jako vypnout vás a soustředit se. A vidíte, že to tělo prostě nějakým způsobem reaguje. Tak i přesto, že mám chvíli okolo žaludku, když si představím hada. Říkejte. I přesto, že mám chvíli. Takže i přesto, že mám chvíli okolo žaludku, když si představím hada. Si mám ráda, že mám ráda, že mám se. I přesto, že mám chvíli okolo žaludku. Prvnění na povrchu těla, když slyším si čet.
ještě blízko, že má tak jako kluky. Jak co? Co brní? No, není. Není? No, tak si to představte. No. Takovýho pěknýho maska. Zrovna. Já si budu muset do zoologicky. Děkuji vám. Děkuji. Jako ne. Dobře. Jako teď se cítím dobře. Já bych to potřebovala pak, když se nějak byl, jako co by to se mnou dělalo, jo. Ale teď a když při tom cítění, to už není to první dění. Asi to nebyla tak velká fobie, ale prostě mám strach z něho. Když se ale nebyla, že představte, že byste šla teda do té zoo. No, takže třeba když jsem přišla do zoo a teď jsem šla, dívala jsem se na nosorožce a najednou jsem se jenom otočila, co je tady za mnou a no tak na skla přilopený had, tak jsem prostě zdrhla jako. To, no a teď to, jsem byla úplně hotová. Koukněte se na nosorožce a tady had na skla. To nejde si nekřecovaný. No. Jaký by to bylo? Asi to lepší, jako myslím si, že jo, že ty pocity jsou jiné teďka. Jako, a ještě tam je něco jako lepší u mýho? Teď jsem nervózní, že jsem tady. Takže jinám taky. To už je něco jiného. Ale jo, tak jako ty pocity jsou jiné, jako když jsem potom vlastně zavřela ty oči, než na tom začátku, když jsem to viděla poprvé. To je to lepší. Jo. Jo, určitě. Já vám potom napíšu. Tak jo, jsem udělala. Já se zajdu do zmerného slova. Oni říkají, že si to dá i odboura, když se vám máme zvést vermex nějaké hledaroučky. No ale to je právě, co jsem říkala, to, pro někoho, kdo z něj má strach, tak prostě to je zbytečný trauma navíc. Že prý si to zkusíme, že nám nemůže ublížit. Jako. To je bezvědomí. To byla jedna taková rada. No ne, to není. To je zbytečný, abyste se tak stresovali.